Pane Fandli, pane Fandli, rychle pojďte, pojďte, než vám zavře ty dveře, rychle. Je. Já už nemůžu. Jak nemůžeš, ty vole, já za tebou běhám celý den. Jo, ty za mnou běháš. A co dělám já? Běhám před kamerou a ty držíš jenom tady tu. Cože? Hej, ty vole, chtěl stočit běhák, ty vole. Ty vole, co, kde bys byl bez země, ty vole, asi, co? No a kdybys byl, ty vole, kdybych já nebyl tady, tak ty to nenatočíš taky, ty vole, jde. Johnny Cage, Sub-Zero, fight! Finish him! Fatality. That was pathetic. Yeah! Johnny Cage wins. Kámo, my to máme natočený. Máš recht. Promiň za ten ručník předtím. To je dobrý, kámo. Hlavně, že to máme natočený. No, jak nad tím tak přemýšlím, ono tam vlastně není žádný tajemství. Nemáš strach, že tě Janíková vyhodí ze školy? Ty ona, mě, to nikdy, brácho. To, co jí dávám já, by jí nedal nikdo na světě. No, mě říkala trochu něco jinýho. Neměla pravdu! Nechci se s tebou hádat, brácho, protože bys dostal zase pod Ale tak mě napadá, kde je ta filozofická nadhodnota? Filozofickou nadhodnotu. Hlavně, že to máme natočený. Tak jsem vás konečně chytil, darbáci. Ale jako tak počúvam, ešte nie koniec. Jak to sakra? Veď už máme natočeno, ne? Ale chalani, veď máte celý život pred sebou. Toto je iba zlomok z toho, čo vás ešte čaká. Nikdy nebude hotovo. Stále sa budete mať za čím naháňať.
se snů černých se snaží zakrýt oči. Světlo tvý rozradí večerný svůj dnem, že se zas navrátí. Proud motý unáší strach, a jestli se dá vyzdvý prach, proletí ohněm. Škoda, pojďme si to pozrieť ešte raz.